Pražané nejsou spokojeni s praktikami magistrátu. Odmítají korupci, která hlavní město ovládá, špatné hospodaření nebo tender na turnikety v metru. Před radnicí na Mariánském náměstí se proto ve středu 17. února sešlo kolem 300 lidí, kterým tato situace není lhostejná. Co bylo onou pověstnou kapkou, kdy pohár trpělivosti přetekl? Já se domnívám, že těch kapek bylo za posledních pár týdnů poměrně dost, když zvážíme kauzu Opencard, sněhovou kalamitu v Praze, nepřítomnost hlavního představitele města, který zde nebyl, a tak dále, neustále se objevující kauzy, které vyplouvají na povrch, tak nějak se to nashromáždilo. Protože nešlo o politickou akci, ale pouze o formu vyjádření nesouhlasu se současnou situací, protestující nepřišli s žádnými konkrétními návrhy řešení. My jsme tady jako za občany, je to spontánní občanská akce nebo iniciativa, dejme tomu, která ale my nemůžeme navrhovat řešení, jako řešení od toho právě volíme někoho, aby kdo je kompetentní k tomu ty řešení prostě dávat ve prospěch toho lidu. Efekt akce je tedy naprosto jasný. Jedním z hlavních cílů akce je informovat občany nejenom v Praze, ale hlavně v České republice, aby kontrolovali svoje politiky, aby se podívali, koho mají na svých kandidátkách, aby zjistili, jestli jejich politici splnili svoje předvolební sliby a vlastně, aby toto svoje hledisko zohlednili při květnových volbách, protože to je jediná cesta k jakékoliv změně v tomto státě. Symbolickou defenestraci pražských zastupitelů zpestřili svým vystoupením i mladí umělci z kapely Nightwork. Demonstranty svým vzkazem podpořil i bývalý prezident Václav Havel. Celá akce skončila pokřikem Béme, končíš.